Takže ahoj lidi, já si tam u mého dalšího letsplay z LOLka. Po hodně dlouhé době, hodně dlouho jsem nenatáčel, ale zase jsem si řekl, že zase začnu. Hraju za Fiddlesticka, jsem už level 3, protože mě začátek nenahrával. Tak snad to nevadí. Tak já už trochu vím, co si mám maxovat. Teda doufám, že to vím. Já nevím, možná se to přičítat. Nevím to, jo, takže nebudu dát na nějakého úplně. To mi pomáš. Vrčím ho, když se pomáhajte tím. Já nevím. Omlouvám se, že dlouho nevyšlo žádný video, ale neměla jsem náladu ani čas. Teď vám chtěl vyprosit nějakou větší. Jo, to jako určitě. Jsou čtvrtky. No, konečně nevím, jak na tom už. No, Garen. Jiné Master a Garus mají už ultinu. To je úžasné. Já teď tam možná chvíli ultinu, já použiju. Tak se jenom věc neskazuje. No tak, to se mně zrovna nikrát nepovedlo. Čiči. Já musím vytrhnout. Ne. Yes. Vidíte? Takže když si do někoho jenom chytnete, a pak ho zabije vyška a kilo dostanete vy. Už mě taky skoro zabila. Jinak je fakt hrozně, co se stalo v té Francii. To je mě jako vážně hrozně líto. Na Facebooku jsou teď takové ty obrázky na tu, ne obrázky, nebo že si dáte vlastně tu jejich vlajku, jako kdyby do toho do vlastně na Facebooku, do té vaší profilové fotky, já to tak, taky mám. Je to hrozně úplně. To se tam stalo. Ta Fiddlesticka je to takový, jakože celkem srandovní. On stačí vlastně, když dáváte jenom Bčko, Rko, po případě Ečko a máte v podstatě kilo. Jinak já vám ještě řeknu, co to dělá. Pasivka je, že vlastně... No, teď jste si to asi mohli přečíst. Bčko je, že vlastně vyděsí to, on vlastně začne zdrhat. Chvíli, takže to je dobré, když třeba umíráte, tak mu to dáte, ale musí jít zpátky. Ečko je, že mu začnete vysávat životy a dá se to vám. Ečko je takováhle vrana, u týmu to jste viděli, že se vlastně potknu na krátkou vzdálenost a udělám kruh, co dává hodně velký damage. Já jsem vám to nějak jakože vysvětlený. Co si
nám tady zničili věšku, ale sám si je v pohodě teď dávám. Takže... To není hodně. To mám asi skoro varany. Varan má teprve teďko dostal, nebo ne teďko, ale dali by se říct, že má prostě teďko multinu, takže já se tam naportím a jenom. Akorát ta ultina netrvá moc jakože dlouho, ale to myslím, že ani moc nevadí, protože to dává stejný damage, se kterým můžete to přesahit. Válko teď komotáčí celkem asi na hodně lidí na YouTube. To je jako malý lubici. No, akorát, že jsem tak. No, jsem. No, tak už jsem. Si vůbec nic nedělám. Či, no já už jsem tak mrtvá. Teď mi dovezí ultinou. Ne, super. A teď co tady jako dělá ten mrtvý? Teďka máme fakt ještě pondělí úterý volný, takže to je dobře. Dobře. Taky si tolik užíváte teď turnikem? No je hrozně. Ty fakt zničím jedno a druhé jde, jo, ty to teda nechci. No, mám zničovou přeji. A co jsem tam zničil je, to byla taková krásná hra. Thank you.
takže já vám děkuju už za to, že jste zhlídnuli tohleto video a čus, dejte like, odběr, koment a outro. Yeah.